Vážená paní ombudsmanko, vážené kolegyně, vážení kolegové, děkuji za slovo, pane předsedající. Já bych ráda zklidnila tuto debatu a vrátila ji zpátky k věcné podstatě. A tou věcnou podstatou je princip vyvažování. A to, že zkrátka je velice příhodné, když stát, který je mocný a který má různé instituce, má zároveň i možnost, jak systémově napravovat některá pochybení a jak systémově navrhovat změny, které jsou právě ve prospěch lidí. Já vím, že úřad, o kterém se nyní dnes bavíme, bývá často kritizovaný ze zástupných důvodů. A netuším, proč tady nezaznělo, že v té zprávě je podrobně popsáno, že veřejný ochránce práv se zdaleka nevěnuje pouze sociálním věcem, ale například i skutečně velice významnou část pozornosti věnuje třeba tomu, že stavební úřady velmi často nevymáhají splnění svých rozhodnutí vydávaných ve veřejném zájmu. Tohle to není marginální problém. To je to, když systémově selhává stát prostřednictvím stavebních úřadů a lidé, kteří jsou dotčeni mnoha věcmi od toho, že je ohrožují stavby chátrající v jejich okolí, až třeba po to, že jim někdo třeba, dám příklad, s kterým za mnou osobně přišla občanka, zastaví jejich pozemek, je vydáno samozřejmě právoplatné rozhodnutí o odstranění stavby, ale nic se neděje, v tom konkrétním případě už 9 let, tak v tom případě, kdy ani odvolací orgány nefungují, kdy se neuvěřitelným způsobem náš stát jaksi tváří, že může být nečinný, tak právě Kancelář veřejného ochránce práv je to místo, které může systematicky sbírat podobné případy a ukazovat, že nejde o ojedinělé situace, ale že zrovna u těch stavebních úřadů to je systémová věc. A proč tohle tak zdůrazňuju? Já nevím, ale myslíte si, že s problémy se stavebními úřady se na veřejného ochránce práv obrací ty zde zmiňované minority? Co myslíte? Dále bych ráda, opravdu velice, velice ráda zdůraznila, že právě i ty sociální věci jsou přece něco úplně klíčového. Mnozí zde pracujete ve zdravotnictví, mnozí jste lékaři, zdravotní sestry. Přece všichni víme, že naše léčebny dlouhodobě nemocných, že naše domovy poskytující péči seniorům nefungují vždy ideálně. A že právě ti nemohoucí klienti, často ztrácející schopnosti nejen fyzické, ale i mentální, jsou obrovsky zranitelní. Myslíte snad, že Kancelář veřejného ochránce práv nehájí naše seniory v našich pobytových zařízeních? A krom toho, že tento úřad, tato instituce vyzdvihuje pohled těchto klientů, tak zároveň hájí i zaměstnance, tak zároveň systémově upozorňuje na naprostý kritický nedostatek personálu, na to, že samozřejmě je patrné, že některé služby nelze poskytovat s tak obrovským nedostatkem personálu. Ten pohled veřejného ochránce práv, přečtete-li si tu zprávu, a já vám to vřele doporučuji, přečtete-li si například úplně konkrétně zprávu o návštěvě v domově s pečovatelskou službou třeba Burešov nebo v řadě jiných, uvidíte, že to je objektivní, vyvážený popis, umožňující reakci těch ředitelů těch zařízení, umožňující odpovědi na návrhy opatření. Skutečně není nic lepšího, než když jako stát umožňujeme sbírat tyto podněty z celé republiky, vyhodnocovat je a potom právě přinejmenším jednou ročně jako dnes hlasovat o nějakých nejdůležitějších navržených opatřeních. Já bych ještě závěrem za Piráty ráda zdůraznila, že co se činnosti této skutečně z našeho pohledu velmi důležité vyvažující složky státu týče, tak třeba inspektoráty práce díky iniciativě veřejného ochránce práv mají nově možnost pokutovat zaměstnavatele například za nadměrné, opravdu významně nadměrné užívání kamer na pracovišti. A narušování soukromí zaměstnanců. To je přesně příklad věci, kde jednotlivec nemá šanci se bránit. Je to příklad věci, kde je velice těžké nacházet balanc. A zároveň
je nadbytečné zatěžovat soudní soustavu všemi těmito případy. Naopak je velice výhodné mít pro takovéto hledání rozumných řešení do budoucna ombudsmana nebo ombudsmanku. Takže bych ráda za pirátský poslanecký klub vyjádřila podporu této vyvažující složce, která hájí zájmy lidí, ale ve skutečnosti i zájmy institucí, když právě třeba upozorňuje na tu personální nedostatečnost a na to, že takhle něco dál nemůže fungovat, protože je pak samozřejmě významným hlasem třeba i v připomínkovacích procesech a v nějakém hledání priorit, když se ministerstva rozhodují. Prosím, nezapomínejme na tohle všechno, až budeme za chvíli hlasovat. Děkuji. Děkuji paní poslankyni Richterové.